nastartováno, Brumov rozbíhá svůj útok. Takže kluci už svoje první body do seriálu pobrali a dneska tady opět běží pro další jízdy. Brumov útočí. Voda na mašině a už nám jde dopředu. Takže teďka Brumov bojuje a umístí v tom 8 velké ceny Lorenska, zatím se všechno Nothing can stop me, I'm all the way up.